Ty, Jirko, přivedl k hokeji a jak vzpomínáš na ty své první kroky nebo na ty vlastně na to úplně dětství v tom? Samozřejmě už jsem o tom mluvil několikrát v několika rozhovorech, ale můžem to klidně zopakovat. Mě k hokeji přivedla maminka, protože sice mám tátu, který hrál profesionálně hokej, taky Jirka Bubla, ale bohužel, když mi byly 2 roky, tak se s maminkou rozešli. Já jsem vyrůstal s maminkou sám, nicméně ona usoudila, že potom taťkovi bych mohl mít nějaký ty sportovní vlohy. A když tady ten hokej byl a on ten hokej hrál, tak proč to neskusit u toho hokeje, takže to byla právě maminka, kdo mě sem přivedl. Ale na začátku se mi tady vůbec nelíbilo, byla tady zima, neměl jsem bůh jaký chrániče, takže když jsem spadnul, tak mě to bolelo samozřejmě. A bydleli jsme tady kousek přes silnici jenom, takže jsem kolikrát z tréninku i útek. A když si mě maminka přišla vyzvednout, tak už jsem tady nebyl, už jsem si hrál na písku na sídlišti. Takže to jsou takové zajímavé začátky a vlastně u toho hokeje mě udržel až pak jeden trenér, který krásně maloval postavičky Jen počkej zajíci a vždycky to dával dětem, který se na tom tréninku nejvíc snažili. Já jsem strašně tu postavičku chtěl mít, protože jsem tu pohádku miloval. Takže jsem se pak začal snažit a každý trénink a začalo mě to úplně jinak bavit. Za tomu strašně děkuju a musím ho samozřejmě s radostí zmínit, to Honza Lucák. Jak vypadaly ty žákovská léta? Protože vy jste byli kategorie nebo třída, která toho moc neprohrávala. My jsme měli zajímavý začátek, my jsme naše první 2 zápasy, které jsme hráli, jsme zrovna dostali, jak se říká, hokejový terminologie šišku. Od Liberce nejdřív, tuším v Liberci 12-0 a pak doma s Libercem 13-1 nebo 13-2. To bylo takové naše prvotní zklamání a my jsme měli fantastického trenéra v podobě Venci Černýho, který vlastně vždycky se snažil najít i v těch špatných věcech něco dobrýho. A tenkrát, když jsme prohráli nejdřív v tom Liberci, tak nám řekl, chlapci, to je v pohodě, nebrečte. Já jsem to vymyslel, oni přijedou teď k nám příští týden a budeme hrát proti ním doma a tam je porazíme, uvidíte. No a my jsme prohráli zase 13-1 nebo 2 a opět jsme to obrečeli a on nám zase přišel říct, co brečíte, teď jste dali svůj první gól, takže tím nás zase zvednul a my jsme se pak tak stmelili jako parta, těch zápasů jsme zpočátku hráli strašně málo, spíš jsme pořád bruslili a vlastně jenom, myslím, že ty ranní tréninky, ty brzo, co byly od 6 hodin, tak to bylo jedinkrát, kdy jsme si zahráli třeba na 2 anebo posledních 5 minut v tréninku na 2, řekněme za odměnu. Jinak jsme neustále bruslili a tím si myslím, že jsme se zdokonalovali a měli jsme takovou partu, která se chtěla pořád předhánět, což byla výhoda. Furt jsme se koukali, kdo vyhraje, jakou disciplínu a v tom samozřejmě se každý z nás zlepšoval. Takže to si myslím, že byl základ. Dobrý trenér, který uměl naladit pozitivní atmosféru, když se nedařilo a zaměřený trénink především na bruslení. Hokej je od bruslení, jestli tenkrát nebo dneska. A pak ta konkurence, taková ta dravost, tak tyhle ty kombinace, když jsme propojili s nějakým, řekněme, talentem, který je pak na konci, tak se nám podařilo vlastně vytvořit partu, která začala vyhrávat skoro všechno. Když si vezmeme tvá dorostenecká léta, ty první sezónu si neměl takovou, ale hned tvá druhá sezóna byla na obránce neskutečného. Tak tam se odehrál takový příběh, ten přechod z toho žákovského do dorosteneckého věku a potažmo pak do toho juniorského, dřív se říkalo starší žáci, mladší žáci, dneska máme dorost, mladší dorost a dneska máme vlastně dorost a juniory v tom srovnání, nicméně ten přechod vždycky o ten stupínek vejš z té žákovské kategorie do té dorostenecké není jednoduchý, ale furt je jednodušší než pak ten z té dorostenecké do té juniorské. No a mně se vlastně tady v té době dorostenecký, juniorský stala taková věc, že prostě úplně jsme si asi třeba s trenérem nesedli,
nebyli jsme naladěni na stejnou notu a já jsem v to období, kdy mi bylo těch 15 let, tak jsem vlastně byl rozhodnutý, že skončím s hokejem. Že prostě psychicky to nedávám, že se nezlepšuju, že prostě se nikam neposouvám. Samozřejmě můžeme dneska říkat, že trenér si to taky o mě nemyslel a že jsem to nestěžce. A tak jsem přišel domů a vlastně jsem řekl rodičům, že končím, že už prostě nebudu. A tenkrát můj nevlastní taťka Schläger se mnou zavřel do pokojku a vlastně měl se mnou asi dvouhodinový rozhovor na téma dobře, končíš a co bude dál. To je v naprostém pořádku, rozhod si se, ale my jsme tady tvoji rodiče a my jsme tady o to, aby jsme tě podpořili v něčem, co chceš v životě dělat. Ty jsi doteďka chtěl dělat hokej, miloval si hokej, chtěl jsi se mu věnovat i na profesionální úrovni, teď jsi se rozhodl, že ne, tak pojďme se bavit o tom, co budeme společně dělat, kam to povedeme. Já jsem na to samozřejmě odpověď neměl, protože jsem jednal řekněme v afektu nebo v nějakém tom rozpolcení, v kterém ten daný moment jsem byl. A vlastně jsem po těch dvou hodinách usoudil, že ten táta má pravdu. A on mi řekl, zkus si najít něco mimo toho hokeje, co tě odpoutá od toho, že třeba se ti v tom hokeji tolik nedaří, jak bys si představoval, nebo trenér tě nechválí, jak bys si představoval. A u toho vlastně budeš dělat jinou věc a budeš se věnovat i tomu hokeji a ono se to třeba zlomí. Jenom se nesnaž se nechat položit první překážkou, kterou na té cestě za tím úspěchem nějakým máš, musíš ji umět buď překročit, přeskočit, obejít, udělat všechno pro to, aby se to povedlo a mohl si jít dál. Tak já jsem v tu dobu vlastně začal chodit cvičit do takové malé posilovny, co jsme tady měli starý. Dneska, kdyby to asi viděli, tak si budou myslet, že jsem cvičil někde v muzeu. Ale v té době to tak bylo a já jsem byl za to šťastný. Tenkrát jsem přišel do té posilovny a nebyl jsem schopný vyndat činku, která měla 90 kg ze stojanu. Byl jsem z toho hrozně smutný. No ale věděl jsem, že když tohle to podstoupím, tak že si dávám šanci, že minimálně se budu cítit líp. A tohle, takže jsem 3/4 roku chodil každý den cvičit, jedl jsem kosku tvarohu zamíchanou s mlíkem, vajíčkem, cukrem, takovou řekněme, proteinovou bombu, kterou dneska asi se používá úplně jinak, protože ty věci se dneska prodávají, ale já jsem jel touhle přírodní cestou. No a za těch 3/4 roku mě se povedlo nabrat 11 kilo, ale svalové hmoty. A najednou jsem v 16 letech vážil 90 kilo, což měl málo kdo, ale měl jsem na sobě spoustu svalové hmoty a žádný tuk. A vlastně jsem přeskočil kategorii, že místo abych šel do staršího dorostu, tak mě zařadili do, řekněme, širšího kádru A mužstva. A to byla pro mě obrovská jako v sobě satisfakce a odměna za tu dřinu, kterou jsem ten celý rok podstupoval, to cvičení, ten tvaroh a současně s tím pravidelné chození na trénink a pravidelné makání i po tréninku, tak to přineslo to ovoce, to si myslím, že byl ten výsledek. Pak přišla i první pozvánka do reprezentace do 18 let. Já jsem byl v reprezentaci už od 16. Od té 16 jsem vlastně podstoupil všechny kategorie 16, 17, 18, 20. Nicméně v 18 bylo prvně, že bylo nějaké mistrovství, protože do té doby byly spíš takový turnaje 4 a podobně, který zase jsme měli velice dobrou kategorii a většinou jsme to vyhrávali v té 16. Vím, že jsme to vyhráli. Tenkrát dokonce, to bylo v Olomouci, jsem byl i kapitán a shodou okolností jsem tam udělal i průšvih. Přišel jsem pozdě na večeři, takže jsem byl suspendovaný na půl roku z národního mužstva. Zase pro mě obrovský poučení a z toho, že jsem prostě jenom byl
neudělal jsem to úmyslně, vlastně jsem blbě pochopil nebo špatně pochopil, v kolik ta večeře je, a přišel jsem vlastně o hodinu pozdě s tím, že jsem si myslel, že jdu na čas. Ale samozřejmě už měli všichni po večeři a já jsem se tam bůh jak vymlouval v tom věku, přesně jsem si vymýšlel, kde všude jsem byl a že mě bolí břicho a podobně. A vlastně tenkrát za ty moje výmluvy, nebo řekněme v uvozovkách ty lži, který jsem si to tak mě dali na půl roku stopku v národním mužstvu a mě to naopak zase namotivovalo, že jsem začal na sobě pracovat ještě víc, abych se do toho národního mužstva dostal zpátky, protože to pro mě bylo hrozně důležitý, abych tam byl. Chtěl jsem tam patřit do té party. A zase se mi to povedlo a za to jsem byl strašně rád. Takže když se vrátím k tomu, že jsme pak přešli na mistrovství Evropy, dneska je mistrovství světa, 18 letech to dřív nebylo, tak a tam jsme se umístili, myslím, na druhém místě, kdy jsme prohráli s Rusákama snad ve finále. Ale i tak to byl úspěch, stříbrná medaile. A posléze jsme přešli vlastně do té kategorie 20 letech, kdy teda jsem se účastnil dvou mistrovství světa, na obou dvou jsme získali bronzové medaile, ale myslím si, že na tom prvním ve Finsku, tam jednoznačně jsme měli mužstvo, který mohlo vyhrát zlato. Tam si myslím, že nám trošku narost zobák, jak se říká, protože my jsme vyhrávali první, tuším, 4 nebo 5 zápasů, jsem dával každému sedmičku a vlastně už jsme jako měli pocit, že nás nikdo nemůže porazit a šli jsme hrát s Rusákama, pokud bychom Rusáky porazili, tak už jsme i před posledním zápasem, který jsme měli ještě před sebou proti Kanadě, byli první, už bychom byli mistři světa. A to si pamatuju, to jsou věci, na které člověk nezapomene, že vlastně Rusáci se před naší kabinou rozcvičovali ve výstroji. My jsme měli otevřené dveře a hrozně jsme se jim smáli, co to vlastně dělá, jak tam skáčou ve výstroji. Měli jsme z nich hroznou srandu a vlastně jsme šli do toho zápasu absolutně nekoncentrovaný. A první třetinu jsme prohráli 5-0. To si pamatuju jak dneska, že prostě absolutně jsme ten zápas nezvládli. I přesto, že tuším pak ten zápas skončil 7-5 nebo něco takového. Ale kdyby možná jsme se soustředili na to, co jsme měli a soustředili se na to, že je máme porazit i třeba 1-0, tak jsme se stali mistry světa, ale my už jsme byli tak na hrušce, že už si mysleli, že už jsme je vlastně porazili. A tímhle jsme bohužel o titul mistra světa si myslím jednoznačně přišli a je to obrovská škoda, protože tenhle ročník nebo ta parta, která tam byla, si to rozhodně zasloužila. Takže to bylo první mistrovství světa 20 letých a to druhý to bylo v Kanadě, kde teda tam byla úžasná atmosféra, to bylo v Saskatonu. Si pamatuju, že tam postavili novou arénu a ta byla úplně nařachlá lidma. Pro nás arena, která tuším, že měla 12-13 tisíc lidí, když je úplně plná v téhle věkové kategorii, tak to si myslíte, že hrajete víc jak olympiádu nebo mistrovství světa dospělých. A teda tam jsme byli rádi za bronzové medaile, tam si nejsem úplně jistý, jestli jsme měli na zlato, ale byly to obě mistrovství, byly krásný zážitek a když přivezete medaily, tak samozřejmě je to vždycky úspěch, ať je jakákoliv. Ty jsi na těch 20 sbíral prakticky bod na zápas v té sezóně, po tom druhém mistrovství přišla pozvánka i do seniorského národního týmu. Jaké to bylo pro hráče zahrát se za to áčkové? Tak my jsme tam přišli poměrně brzo. My jsme tam byl vlastně z téhle party byl Jarda Jágr, Bobby Holík, Albi, Bert Reichl, Jirka Vykoukal a já, kdy nás vlastně začali zařazovat do seniorského národního mužstva a musím říct, že když jsme tam přijeli poprvé, tak jsme z toho byli hrozně jako vytroubený. Vlastně dostali jsme svoje první, řekněme, rukavice, hokejky se značkou Koho, což pro nás byla úplně fata morgana, protože vlastně jsme na to nebyli zvyklí. A já si pamatuju, že jsem tenkrát dostal hokejku Vládě Růžičky a to bylo tak velký pádlo, že prostě jsem si to musel řezat.
protože to, to prostě s tím nešlo hrát, ale i přesto, že jsem uřezával tu špičku, tak jsem byl šťastný, že hraju s kohovkou hokejkou, že jsem si toho vážil, že jsem vůbec tam. A samozřejmě nervozita byla, ale na druhou stranu bylo obrovské nadšení, takže pro nás si myslím všechny, co jsme tam takhle jako byli zarazovaní takhle brzo, tak to byla obrovská podsta. Jak ty říkáš těmi postupnými krůčky, hned v další sezóně olympiáda, to už musí být asi pro takhle mladého kluka velké wow. Jednoznačně ano. Akorát, že v tom mladém věku nevíte vlastně, co pořádně od té olympiády očekávat. Takový spíš zážitek, který se pořád o tom mluví, jako malý kluk, sedíte u té televize, koukali jsme s tátou vždycky na ty různé disciplíny a teď najednou tam jedete. Nemělo to určitě takovou váhu, jako pak postupně na té olympiádě v Nagánu, kdy už jeli všichni profesionálové, tady to tak ještě nebylo. Tady hodně jezdili za Kanadu, Ameriku ještě ty hráči z univerzit. Ale i přesto zase zážitek, hráli jsme v horách, kdy to bylo opravdu vysoký nadměrný výšce a pamatuju si, že i Eric Lindros na střídačce, jak byl robustní postavy a velký, tak tam měl kyslíkovou masku a vlastně si během těch střídání dával kyslík, protože opravdu se tam hůř dejchalo. Ale v každém případě nám se povedlo získat bronzové medaile a to přivést vůbec účastnice té olympiády a přivést medaily, tak to samozřejmě je to zase zážitek úžasný a zkušenost neskutečná. Takže já jsem strašně rád, že jsem tohle z toho mohl podstoupit. Pak následoval přesun do NHL. Jak je to těžký pro hráče ve vaší době, když jste odcházeli do zámoří, do neznáma prakticky? No, ještě než se dostaneme k NHL, tak já bych dovolil si zmínit takový zásadní moment, myslím si, pro diváky v Litvínově, kdy vlastně tím, že my jsme byli výjimečná ta třída, kdy tady prostě vyrostli hráči jako prostě Martin Ručinský, Robert Lang, Pepa Beránek, tak vlastně tím, jak jsme byli zařazovaní do toho Ačka brzo, tak my v těch 20 letech se nám povedlo vlastně vytvořit zase takovou partu, která se dokázala dostat do finále. My jsme vlastně s tím naším Litvínovem byli ve finále s Jihlavou. A Jihlava samozřejmě svýho času bylo mužstvo, řekněme, pomalu národního týmu, protože tím, jak se chodilo na vojnu, tak na tu vojnu do Jihlavy chodili ty nejlepší hráči a potažmo tam pak zůstávali, jak se říkalo, jako lampasáci. Takže tam opravdu byla neskutečná kvalita a ty nás teda pak v tom finále bohužel porazili. Dokonce myslím, že jsme tady doma prohráli 7-1 nebo kolik úplně to, ale i přesto, že jsme prohráli 7-1, tak si pamatuju, že ty diváci stáli a tleskali a byli na nás pyšní, že vůbec jsme se do toho finále dostali. A ten další rok v tom 90. sezóna 91-92, tak jsme znova měli načlápnuto, tam jsme vypadli v semifinále s Trenčínem a tam byla škoda, že jak já, tak Robert Lang jsme si zlomili ruce. Já zápěstí, Robert prst, protože tím to samozřejmě nabouralo sestavu. Myslím si, že nějakou tu klíčovou roli jsme v tom mužstvu v ten daný moment hráli a třeba bychom ten Trenčín porazili, ale to je život, ale zase říkám, my jsme si tady, než jsme vlastně odešli do té NHL, tak svoje odehráli nějaký 3 sezóny kvalitního hokeje. Za to jsme byli vždycky vděční, že jsme vůbec tady tu šanci takhle dostali. No a pak vlastně v tom 92. roce, už v tom prvním jsme začali postupně odcházet, už odešel Albi, odešel v 90. tuším, pak odešel Martin Ručinský s Pepou Beránkem a poslední jsme odešli já s Robertem Langem v tom 90.
druhém roce a přicházíte do soutěže, která je prestižní, nejlepší na světě a teď máte to očekávání a nevíte, co přijde, neumíte řeč, máte se přizpůsobit nějakému novému stylu života v jiné zemi, tak si myslím, že to bylo docela zajímavé. Vždycky, když jdu na nějakou besedu do školy nebo někam, tak o tom rád vyprávím a hlavně těm dětskám říkám, učte se řeči, protože vám musím říct, že první 3 měsíce jsem jet v Kanadě jenom kuře, protože jsem si neuměl nic jiného objednat, tak už mi připadalo, že z toho začnu koukat. Ale to jenom samozřejmě tak jako zveličuju a snažím se ukázat to, že když člověk tu řeč umí, tak ten život má daleko jednodušší v tom zahraničí. A srovnat se s tím kanadsko-americkým hokejem, to bylo taky zajímavé, menší hřiště, po každý nahrávce, kterou jsem rozehrál, tak jsem seděl, už to řeknu lidsky, na zadku, protože mě okamžitě někdo trefil, což jsme tady v té Evropě nebyli zvyklí, za prvý větší hřiště a ten hokej logicky je pomalejší a nehrálo se tady tak do těla jako v té NHL. Takže já jsem si nejdřív musel zvyknout na tohle, že po každém rozehrání musím být připravený na souboj. Ale i přesto si myslím, že jsem měl v sobě tu obrovskou touhu v té soutěži hrát a řekněme se tam nějak stabilizovat. Tak jsem podstupoval různý prostě extra tréninky navíc. Vlastně můj první rok jsem pendloval mezi farmou a tím týmem Vancouveru. NHL, dokonce mi pak už dali přes dívku 747, to je podle toho letadla, podle toho Boeingu 747 byly titulky, když už jsem po pátý se vracel z farmy za ten rok, tak byly titulky 747 se vrací, takže to bylo takový komický, ale já jsem byl vděčný za každý zápas, který jsem mohl v NHL odehrát do konce svého času. Jsem tam nastupoval třeba jenom na přesilovky, že věděli, že prostě mám střelu a že ty přesilovky mi jdou, tak jsem tam seděl, když byla přesilovka, tak jsem šel na led. A to dneska třeba těm hráčům kolikrát se snažím vysvětlit, že člověk třeba tu příležitost dostane jenom jednou za zápas a musí uchopit. Že nikdo se neptá, jestli je to spravedlivý nebo není. Prostě musí v ten daný moment na to být připravený. Takže si pamatuju, že jsem tam na střídačce dělal dřepy, nebo když byla přestávka, tak jsem tam rychle nalet a trošku si zabruslit, abych prostě byl vždycky nějakým způsobem nachystaný. Takže to byly začátky, které rozhodně nebyly jednoduché a myslím si, že moji kolegové, kamarádi, kteří tam hráli, tak to měli velice podobně. Ale to k tomu patří. Člověk, pokud se někam chce dostat, tak si to musí zasloužit a odmakat. Na kterou tu etapu v NHL vzpomínáš nejradši? V jakém to bylo týmu? Tak já myslím, že to je asi rozhodně Pittsburgh. I přesto, že v každém tom týmu ve vás to zanechá nějakou stopu. Já jsem ve Vancouveru byl draftovaný, takže jsem jako samozřejmě byl šťastný, že vůbec v té NHL hraju, dostali jsme se do finále Stanley Cupu z New York Rangers, prohráli jsme v 7. zápase. Já jsem paradoxně, nebo bohužel jsem nehrál ani zápas v tom playoff, i přesto, že jsem byl druhý bodování obránců po základní části našeho týmu. Ale to tak je asi život a zase nikdo se neptá, jestli to je spravedlivý nebo ne, musíte čekat na svoji příležitost a šanci. A takže to ve mně určitě zanechalo nějakou stopu, na Vancouver nenechám dopustit do dneška. Přešel jsem do Edmontonu, kde se mi, myslím si, velice dařilo a pak přišlo zranění kolene a vlastně to byl můj konec v Edmontonu, protože tenkrát Glenn Seider jako manažer Edmontonu vlastně prohlásil, že si myslí, že už nikdy nebudu takový hokejista, jaký jsem byl potom zranění toho kolena, takže to byla krátká taková kapitola v tom Edmontonu, bohužel tam se mě teda líbilo moc hokejově, protože to byl, jak se říkalo, hockey town. A pak jsem přešel do Pittsburghu, no a jak asi, řekněme, hokejový fanoušek ví, ten Pittsburgh, nás tam bylo spoustu Čechů tenkrát, myslím si, že to bylo hodně daný tím Jardou Jágrem,
který tam vlastně vytvořil tu atmosféru, že ty Češi jsou dobrý hokejisti a proto Greg Patrick jako generální manažer vsadil na tuhle kartu a možná i z toho důvodu, že my jsme byli takový, řekněme, trošku lacinější hráči než ty Kanaděni, Američani a další, protože v té době vlastně Pittsburgh se potýkal s bankrotem, takže museli nastolit, řekněme, úsporná opatření a vzali takový, můžeme říkat, možná i B-čkový hráče, ale řeknu, my jsme tuším šli až do semifinále ten rok té konference, protože prostě jsme měli úžasnou partu a to si myslím, že je vždycky základ, že tam nebylo tolik kvalitních hráčů, jako třeba na některých jiných mužstvech, ale měli jsme tu partu, která chtěla hrát jeden pro druhýho a rádi jsme chodili na ty tréninky, zápasy, vlastně měli jsme tam spoustu srandy, tak to fungovalo. Pak taky přišel Ivan Hlinka, tak to samozřejmě byl bonus, který nikdo z nás nečekal, když si pamatuju, že jsme hráli v Kolorádu a před zápasem za mnou přišel Greg Patrick jako generální manažer a ptal se mě, co bych na to říkal, kdyby nás přišel trénovat Ivan Hlinka, tak já jsem myslel, že upadnu do mdlo, protože by mě to životně nenapadlo, že by tohle bylo vůbec možné, že by NHL uvažovali o českém trenérovi. Tak jsem mu samozřejmě řekl, že pro nás je to trenér a člověk jako pán Bůh, že prostě je to někdo, na koho strašně dáme a že když se zeptá jakýkoliv Čecha, který tady je v mužstvu, tak jsem přesvědčený, že mu odpoví úplně stejně. Takže bychom to samozřejmě uvítali a on teda na tomhle základě vlastně se rozhodl, že toho Ivana angažuje. A já jsem za to strašně rád, vzpomínám na to úplně úžasně i přesto, že bohužel, když Ivan přišel pak na tu další sezónu, on dotrénovával konec sezóny jedný a přišel na tu další, tak já jsem v té další vlastně někdy v polovině sezóny před přestupním termínem vlastně byl vyměněn do Atlanty, takže to mě mrzelo, že už se dál nemůžu tam s Ivanem na něčem podílet. Ale to je hokejový život. Tenkrát si pamatuju, že jsem mu to i zazlíval, že jsem mohl víc za mě jako být, abych tam zůstal. Trošku jsme okolo toho měli nějaký povídání, ale jak říkám, to je život a to k tomu patří. Takže pak přechod do Atlanty a tam já jsem byl strašně spokojený. Když na to navážu, tak v Atlantě, kdy vlastně to absolutně nebylo hokejové město, tam milovali všechny možné sporty, jen hokej byl prostě až na poslední koleji a oni se snažili to tam nějakým způsobem zpropagovat. Tenkrát to koupili od Winnipegu, tu soutěž. A měli tam výborné vedení, já na ně strašně rád vzpomínám a tenkrát si pamatuju, že jsem byl před rozhodnutím buď podepsat lukrativní smlouvu a nebo odejít do jedných z dvou klubů, což bylo Colorado a Detroit v přestupním termínu, protože my jsme se nedostali do playoff, my jsme hráli na konci tabulky, tím, jak to bylo nováčkovské mužstvo a měli tam tenkrát Kovalčuka jako 18-letýho, 19-letýho kluka, Heatleyho, to samý. Takže to teprve začali budovat a chtěli to budovat dál. Chtěli, abych tam teda zůstal, abych byl součástí tohohle budování, ale já jsem tenkrát s generálním manažerem, se jmenoval Don Waddell, tak jsme se domluvili, že já bych radši teda šel si zahrát playoff za jedno z těch týmů, ať už mě vymění do Colorado nebo do Detroitu, že tam mám obrovskou šanci vyhrát Stanley Cup. A on teda z toho nadšený nebyl, on chtěl, abych zůstal, že prostě to spolu vybudujeme a zkusíme vyhrát Stanley Cup v Atlantě, ale já jsem prostě viděl tu vidinu okamžitou, kdy se můžu zařadit do týmu, který už je vybudovaný, tak jsem šel cestou touhle. Vlastně jsem se dostal do Detroitu a
musím říct, že když jsem vešel do Detroitu do kabiny, tak jsem měl pocit, že chci 3/4 mužstvu vykat, protože to byl jeden lepší hráč vedle druhého. A měl jsem hrozně zvláštní pocit. Na druhou stranu jsem měl i pocit hrdosti, že jsem se do takového mužstva dostal. Tenkrát tam byl i Dominik Hašek, takže tam jsme spolu trávili spoustu času a musím říct, že mi hodně pomohl. Jenom pak se mě vlastně stala taková zajímavá historka nebo věc, kdy vlastně, řekněme, legendární trenér, vlastně nejlepší trenér všech dob považovaný NHL, tak Scotty Bowman, tak vlastně mě přivítal s tím, že jeho představa o výměně byla, že chtěl, aby přišel Kasparaitis a on přišel Schläger, takže není úplně z toho nadšený, ale že teda mi chce říct, že budu plnit roli takovou, že budu hrát s Nickem Lidströmem a že vlastně se postarám o to, aby Nick dostával okamžitě puky ode mě a pokud by někdo mu chtěl něco udělat, tak se postarám o to, že se mu nikdo nic neudělá, což samozřejmě byla pro mě taková, řekněme, v úvozovkách nová role, protože v té Atlantě jsem hrál vlastně prvního beka na přesilovce a tady jsem měl hrát úplně obrácenou roli, nicméně jako to bývá vždycky, nebo by to mělo být u toho profesionálního sportu, tak dostanete nějakou roli, tak ji máte přijmout, ať je jakákoliv a pokusit se v ní dělat co nejlépe. Tak jsem tak učinil pak přišla ta z mýho pohledu hrozně zajímavá až bizární věc, kdy vlastně Nick Lidström dostal tuším týden nebo 10 dní volno před playoff, aby si odpočinul, aby nabral síly a my jsme jeli na turné na tři zápasy tuším do Kalifornie, kde jsme hráli San Jose, Anaheim, Los Angeles a v San Jose ten Lidström nebyl, tak já jsem měl pocit, že teda můžu si zahrát trošku jiný hokej, než mi bylo řečeno, takže jsem se vrátil k tomu útočení, na který jsem byl zvyklý a bohužel jsem tam udělal chybu, nahrál jsem soupeři, šel do úniku a dostali jsme góla a já jsem vlastně od té doby si nezahrál. Ale když říkám nezahrál, tak jsem si nezahrál 3,5 měsíce. A vlastně jsem jenom trénoval 3,5 měsíce, než došlo k tomu, že jsem dostal šanci v posledním zápase Stanley Cupu, kdy jsme teda s Detroitem ten Stanley Cup vyhráli, takže si dovedete asi všichni představit, jak mě muselo být po 3,5 měsíci nastoupit vůbec na zápas. A ještě v takhle důležitém zápase, tak se přiznám, že se mi až motala hlava. Dokonce i v prvním střídání jsem tam vlítnul do mantinelu, kdy jsem netrefil hráče. Ale na druhou stranu jsem byl zase hrdej, pyšnej, že jsem tu šanci dostal. A tu šanci jsem dostal, což jsem se dozvěděl až pak zpětně, jenom proto, že vlastně tím, že jsem byl potrestán od toho trenéra, tak jsem to nevzdal. Tak těch 3,5 měsíce jsem na sobě neustále pracoval, každý den, první na zimu v stadionu, poslední jsem odcházel, takže jsem tam trávil celé dny. A on, jak to viděl a sledoval to, tak prostě v tom posledním zápase, přestože se mohl rozhodnout mezi dalšími dvěma obránci, tak tu šanci dal mě a pak to i veřejně před fanouškama řekl, že to učinil z tohohle důvodu, že prostě viděl, že do toho týmu patřím a že i přesto, že mě potrestal, tak jedu dál. Tak to jsou takové maličkosti, které vám do života dají strašně moc. Minimálně poučení a minimálně to můžete předat dál těm, který to bude třeba někdy čekat, že je důležitý, když vám někdo dá určitou roli, tak ji plnit a nedělat si to podle sebe, protože to může mít takový konsekvence, že si třeba už nezahrajete. Jaké to bylo přivést ten Lika do Litvínova? Tak přivést ho kamkoliv, to bylo prostě krásný. Já jsem s ním tenkrát cestoval po celé republice, jako to je nádherný zážitek, to je prostě trofej, kterou dnešní generace chce vyhrát každý dítě, který chce hrát hokej.
takže pak ji ve finále získat, tak je to pocit, že vám patří svět, že to je najednou přivezete do toho svého městečka tu nejlepší trofej. Udělali jsme tady dražbu, vydražili jsme spoustu peněz díky tomu a pak jsme jeli na náměstí vlastně se podělit o to s lidma, my jsme čekali, tenkrát mě od toho tatínek odrazoval, že tam nikdo nepřijde, já jsem nevěděl, ale věřil jsem, že jsme hokejový město a že ty lidi přijdou se podívat na ten pohár, že to je jedinečná věc. A tenkrát bylo úplně plný náměstí a to jsem byl úplně nadšený teda a říkal jsem teda, že mi to jenom utvrzuje v tom, že jsme hokejový město, který se přišlo podělit o tu radost společně se mnou, takže je to nádhera, je to úžasný a už vám to nikdy nikdo neodepře, protože i přesto, že jsem hrál jeden zápas, tak ono to není o jednom zápasu, ono to je o tom, že hrajete já třeba 11 sezón v NHL, někdo jich hraje 20 a nepovede se mu to. A tím, že mně se to povedlo zrovna i, že jsem hrál jenom jeden zápas, ale musíme do toho počítat, že jsem hrál dalších 659, řekněme, tak to k tomu patří. A já jsem na to pyšnej, děkuju vlastně všem, kteří se na tom podíleli, protože bez spoluhráčů, rodiny a všech těch, když někomu se něco podaří, tak jak všichni všem děkují, tak ono to tak je. Ale začíná to vždycky prvopočátek u té rodiny, přes ty trenéry, přes ty školy, přes různé agenty a spoluhráče, který vlastně jsou to takové střípky, které než člověk toho úspěchu dosáhne, tak musí podstoupit obrovskou dřinu a pak musí mít i velký kus štěstí, což já jsem v tom případě měl. Když se vrátíme ještě z NHL k reprezentaci, rok 98, Nagano, turnaj století, jaké máš na ně vzpomínky? No, já to předběhnu, nebo trošku musím předřadit světový pohár v roce 96, kdy jsme přijeli vlastně v podobné sestavě, tenkrát jsme měli soustředění ve Zlíně, a musím říct, že to byla taková katastrofa, taková ostuda, na kterou si myslím, že každý z nás, kdo tam byl a kdo to podstoupil, pamatuje. A na druhou stranu si myslím, že to byl obrovský, řekněme, výchovný kemp, až bych to nazval, pro nás všechny, protože jsme si prožili neskutečnou ostudu, kdy po porážce ve Finsku, kdy jsme od Finů dostali tuším 5-2, přijeli do Prahy a dostali jsme od Švédů 3-0 a ve obou dvou zápasech jsme hráli úplně katastrofálně a vlastně ty naši lidi po nás začali házet plechovky od piva, bučeli na nás a my jsme si to plnohodnotně zasloužili, protože jsme hráli hrozný hokej, nehráli jsme vůbec jednotně a jeli jsme do Německa a tam jsme dostali 7-1 od Němců. To byl odkaz toho, jak to nemá vypadat. A vlastně tohle to nám dalo takovou lidskou ťavku, že to mužstvo, které pak přijelo do Nagana, i přesto, že bylo hodně podobné, tak už na letišti jsem cítil ze všech těch kluků, že jsme přijeli uspět, že jsme přijeli prostě vyhrát. A když to říkám, tak jak to říkám vyhrát, můžeme to brát v uvozovkách, tak jsme to tak ale mysleli. On, když člověk nejde do toho zápasu, turnaje, kamkoliv přijede, vyhrát, tak tam nemusí jezdit, tak už předem prohrál. A my jsme to takhle úplně cítili, jeli jsme z Tokia do Nagana s 4-5 hodin autobusem takovým školním. A přesně ta atmosféra už byla o tom, musíme se stmelit jako parta, musíme parádně trénovat, i přesto, že už teď není moc času na něco, ale musíme tady odvést výkon, na který prostě budeme pyšní. Nemůžeme tady už udělat ostudu, jako jsme udělali předtím. A od prvního zápasu to prostě bylo vidět, že jsme padali do ran, že jsme se snažili všechno dělat tak, jak podle pokynů trenérů jsme si řekli. Měli jsme samozřejmě trenéra Ivana Hlinku, za kterým jsme všichni zlíželi a měli jsme ho strašně rádi jako parťáka. Takže to je další bonus a výhoda, která se hrála obrovskou roli dominátora v brance, který prostě chytil prakticky skoro všechno. Takže to byly taky ty střípky, které nás vedly k tomu danému úspěchu.
zase s obrovským štěstím třeba, ale jak jsem řekl už v několika situacích dneska, tak prostě pokud tomu štěstí člověk nejde naproti, tak se k němu neobrátí. A my jsme si vlastně po první třetině s Amerikou řekli, že pokud takhle budeme hrát, tak odejdeme zase s Vosturou a budou všichni se nám smát, že jsme opravdu se přišli jenom účastnit a že to takhle nejde, že ten zápas musíme otočit. A ono se nám to povedlo, já si pamatuju, že pár sekund před koncem první třetiny mi nabuli Tony a Monty do mě strčil a říkal mi, takhle mi našeptal ducha, tak co, kolik vám to letí. Tím myslel letadlo domů. A já jsem se jenom tak na něj otočil, řekl jsem mu, ještě není konec. Úplně jsem v sobě měl takovou tu naštvanost, že prostě ty se mi přece nebudeš smát, ještě opravdu není konec zápasu a my to otočíme. A ono se to povedlo, ono, každý z nás to měl v sobě trošku takhle tu naštvanost zakotvenou a začali jsme úplně jinak, úplně s jinou ladností hrát a najednou jsme ten zápas otočili a když jsem si podával ruku s Tonym Amontem, tak musím říct, že měl hlavu dole a oči do ledu, protože asi věděl, že urazil toho hokejového boha pomyslného, že to neměl říkat a ten, kdo letěl domů, byl on. Takže to je zajímavá zkušenost, zajímavý zážitek a to, že jsme prošli tou nejhorší cestou, skrz Ameriku, Kanadu a pak Rusko, tak o to víc si, myslím, toho všichni vážíme a to, co se vlastně událo u nás v republice, tak to člověk měl pocit, že je tady revoluce znova. Protože to prakticky ta republika nefungovala, ta stála a lidi milovali hokej, přesto, že třeba to byli někteří, kteří na něj v životě nekoukali, ale v tu danou chvíli byli všichni pyšní na to, že jsou Češi a to na tom je to krásný, že jsme vlastně národem, který má za národní sport hokej a kdykoliv se něco takhle daří, tak jdou do ulic a těm našim hokejistům fandí. A to nejde prostě zapomenout, ať už přílet do Prahy, z letiště přesun k panu prezidentovi domů, nebo od něj na Staroměstský náměstí a tam ty lidi čekali, já nevím kolik hodin, prostě jenom proto, až my přijedem, tak to je pak odměna za tu celoživotní dřinu, práci, že vidíte tu radost těch lidí, že jsme neuspokojili jenom sebe, že jsme vyhráli něco, co je fantastické, jako je turnaj století, ale že jsme semkli národ v nějaký době, kdy to taky nebylo jak jednoduchý, tak najednou se všichni objímali, měli se rádi a byli šťastní, takže na to se nedá zapomenout, je to rozhodně něco, co je pro mě nejvíc, co se mně povedlo společně s mými kamarádama a spoluhráčema vyhrát. Když si vezmeme mistrovství světa, tam byl zlatý hat-trick, tam ty si bohužel v týmu nepůsobil, ale pak přišlo mistrovství světa v Praze, kam ty si odjel, kde vás vyřadili Američani ve čtvrtfinále po nájezdech. A pak následoval další rok, kde ty se zprobuoval opět na mistrovství světa, které se hrál ve Vídni. A tam už si uspěl a ten titul a ten zlatý hat-trick si zkompletoval. Začnu u té Prahy, tam teda musím říct, že tam jsme zase měli výborný mužstvo, který mělo vyhrát tu Prahu. I jsme byli přesvědčeni, že vyhrajeme, protože po vlastně posledním zápase v základní části, kdy jsme hráli s Kanadou a úplně jednoznačně jsme porazili a podávali jsme si ruce, tak ta Kanada, nebo ty kluci z té Kanady nám vlastně říkali, tak si to běžte vyhrát, tady nemáte vlastně konkurenci. Jo. Ale my jsme v tom zápase, si pamatuju, se tak vyšťavili proti té Kanadě. My jsme byli tak hladoví je porazit i v té základní části, přitom vůbec o nic nešlo, že jsme šli až jako na doraz. A když jsme pak nastoupili proti Americe ve čtvrtfinále, tak jsme vedli jsme 2-0, tuším. A i přesto jsme pořád chtěli se hnát někam a viděl jsem po první třetině, když jsme tam seděli, tak jak každý z nás má hlavy dole a jak jsme strašně unavený. Já si pamatuju, že vedle mě seděl Martin Straka a Jarda Jágr z druhé strany
A jeden měl přes hlavu ručník a druhý hlavu dolů. A já jsem se jich ptal, jestli se cítí tak, jako já, tak to máme hodně velký kus práce před sebou, aby jsme dneska vyhráli, přestože vedem. A na tom jsme se shodli. A bohužel teda Americe se povedlo vyrovnat. A vlastně po nájezdech jsme prohráli a to bylo pro mě asi jedno z největších zklamání a zážitků na druhou stranu, protože byla vlastně dneska O2 Arena, tenkrát Saská Arena vlastně byla nová, byla natřískaná, totálně vyprodaná, všichni skandovali, skákali a jakmile my jsme prohráli, tak vlastně těch 16-17 tisíc lidí mlčelo a bylo ticho, že kdyby prostě člověk do toho promluvil, tak by ho slyšeli i v poslední řadě nahoře, jak ty lidi byli z toho překvapení a my sami samozřejmě taky, že takhle suverénní mužstvo, který neprohraje jediný zápas v základní části a pak nakonec je vyřazeno vlastně na nájezdy, tak tam bylo to obrovské zklamání a my jsme chtěli vlastně ta naše generace to v té Praze vyhrát a vlastně jako pomyslně ukončit tu kariéru v té reprezentaci a předat to té nové generaci. A to se nám nepovedlo, tak si pamatuju, že jsme seděli v té kabině a po tom zápase jsme si řekli, že zkusíme se sejít ještě ten další rok, což byla Vídeň. A říkali jsme si, že ta naše generace ve Vídni to začalo, tak ať to ve Vídni skončí tím titulem mistra světa, tak že bychom to mohli takhle zkusit. A to byla zrovna ta sezóna, kdy byla výluka v NHL, takže hráli vlastně valná většina hráčů v Evropě. Takže i to mistrovství mělo velice dobrý náboj, byla tam kvalita v každém týmu. A já jsem paradoxně na to mistrovství světa neměl ani jet, já jsem nebyl nominovaný ani v širším nominaci pro to mistrovství světa a tenkrát si pamatuju, že mě volali novináři, jestli mě to vadí, že nejsem nominaci a já jsem řekl, že to nemám k tomu co říct, samozřejmě to, že mě to mrzí, tak to mě mrzí, protože jsem vždycky rád reprezentoval, ale to je realita, každý trenér má plnohodnotný právo se rozhodnout, koho si tam vezme a to, že se trenér rozhodl tak prostě to je něco, co já akceptuju. Nicméně den na to mě volal Láďa Růžička, jestli jsem ochoten se porvat o národní dres, což já už jsem měl zaplacenou dovolenou a měl jsem druhý den odlítat na dovolenou a já jsem mu na to odpověděl, že to je absolutně zbytečná otázka, že já jsem se vždycky rád popral o národní dres a jestli to znamená, že mám někam přijet, takže přijedu rád. Tak mě Láďa řekl, ať přijedu druhý den do Karlových Varů, že tam začíná soustředění pro mistrovství světa, že uvidíme, jestli se tam probojuju. A mně se to zaplať pánbůh povedlo se tam probojovat a dostat se na to mistrovství světa, takže zase velký kus štěstí a asi i dík tomu Láďovi, že pak se nakonec rozhodl a přehodnotil svoje rozhodnutí mě tam teda nominovat. A my jsme teda tu Vídeň vyhráli a to, tím já jsem získal ten Triple Gold Club společně s Jardou Jágrem a zase musíte k tomu mít to obrovský kus štěstí a musíte mu jít naproti. To je, proto to popisuju tak, jak se to událo. Protože kdybych třeba byl uražený a řekl si, tak nejsem nominací, mám zaplacenou dovolenou, tak proč teď budu měnit něco, co už jsem měl nastavený, tak by jsem to neměl. Já jsem to neučinil, rozhodl jsem se jít poprat o ten dres, povedlo se mi přesvědčit toho Láďu Růžičku asi svými výkony, že do toho národního mužstva patřím, dal mi tu šanci a tím pádem jsem získal Triple Gold Club. Takže to, já jsem za to vděčný a děkuju všem, i včetně toho Ládi Růžičky, že mi tu šanci dali a samozřejmě jsem přišel do úžasného týmu, který prostě
měl jednoho lepšího hráče jak druhýho a tenkrát tam byl vlastně ten zážitek s tím Jardou, s tím jeho malíčkem, okolo kterého se strašně moc napsalo a zase jsou to maličkosti, které nás dovedly k úspěchu a povedlo se nám to vyhrát. Když se vrátíme k Litvínovu, ty jsi v sezóně 2006-2007 se vrátil zase do svého mateřského města. Jak rád vzpomínáš na ty roky pak v Litvínově, kde jsi i pak ukončil kariéru? Tak zase, kdo mě zná, ví, že já na Litvínov nedám dopustit, že jsem ruským patriotem. Strašně rád jsem se sem vždycky vracel. A vlastně, když jsem se vracel v tom roce 2006, tak já jsem byl po operaci zad, kdy vlastně mě doktor v Bostonu, kde mě operovali, řekl, že si musím uvědomit, že to je pro mě konec s hokejovou kariérou, tahle operace, že není možný, aby jsem dál hrál na profesionální úrovni, což pro mě bylo obrovským zklamáním samozřejmě, protože mně bylo nějakých 30, 35 let a to mně připadalo, že je hodně málo, nebo 36 let, teď já nevím. A tak se to v vás jako bije, jestli ještě někdy nastoupit amatérsky nebo jakkoliv. A stejnak tím, jak jsem to v sobě měl zakotvený, možná i díky panu Hlinkovi, který vždycky, když jsme měli nějaký rádoby zranění, tak to se zatejpovalo, to přejde, horečka se vypotí, tak prostě i v tomhle případě jsem si řekl, no tak ty záda mám odoperovaný, ale už by se tam nemělo nic stát, když jsou odoperovaný, mám tam přece titanové záležitosti, které to podržejí, tak nevidím problém v tom, abych mohl dál pokračovat. No a samozřejmě jsem toho doktora neposlech, začal jsem trénovat a tuším někdy na začátku nebo na konci října, to si úplně nevybavuju, ale jsem nastoupil vlastně k prvnímu zápasu. Tenkrát ještě jsem ve Vítkovicích, kdy měli to velké hřiště tam, což jsem si zrovna nevybral. Bůh ví, jaký zápas, že zaprvé jedu přes celou republiku a ještě hraju na obrovském hřišti, ale byl jsem vůbec šťastný, že můžu hrát zase zpátky. No a vlastně jsem odehrál ještě další čtyři sezóny za Litvínov a byl jsem strašně šťastný, že vůbec to podstoupit můžu a že ten Litvínov můžu hrát. A vždycky jsem strašně toužil o tom s Litvínovem vyhrát titul. Byli jsme prostě vždycky kousíček a nikdy se to nepovedlo. A najednou přišel rok 2010 a já už jsem cítil, že ty záda opravdu jsou špatný natolik, že tom bohužel pokračovat nejde. Titul pořád nikde na dosah, tak jsem se tenkrát rozhodl tu kariéru ukončit, že už je to takový spíš trápení, než cokoliv jiného. A s Robertem Reichlem jsme tenkrát ukončili hokejovou kariéru. Pověsili, jak se říká, na ten pomyslený hřebík ty brusle. Já jsem se vydal cestou do sněmovny, Albi se vydal cestou trenéra. A zase je to vždycky tak, když se něčemu věnujete celý život a má to skončit, tak je tam hrozná prázdnota. A samozřejmě pro mě 3 roky ve sněmovně, který jsem tam trávil, tak jsem neustále myslel na to, jaký to bylo, když jsem hrál ten hokej, jak teď vlastně podstupuji úplně jiný život. A pořád se mi potom jako stejskalo. A když jsem viděl po těch 3 letech, jaký mužstvo se v Litvínově formuje, že je natolik kvalitní, že jsem cítil, že by to mužstvo mohlo vyhrát i extraligový titul. Tak jsem vlastně ukončil svoje působení ve sněmovně. Tenkrát jsem řekl svojí ženě Luci, že jdu zpátky hrát hokej, tak na mě koukala jak na blázna. Asi jsem se nezbláznil, protože v úvozovkách říkala, jestli jsem se poslední dobou koukal do zrcadla, jak vypadám. Je pravda, že jsem neskutečně přibral v té sněmovně. Ale já jsem jí říkal, víš, já sice takhle vypadám, ale já to zvládnu, já to schodím a já se dám do takové kondice, abych byl schopný nastoupit, protože já cítím, že tohle mužstvo je natolik dobrý, že může vyhrát titul a pokud v Litvínově se má vyhrát titul, tak já bych byl strašně rád u toho a strašně bych byl rád u toho jako aktivní hráč.
Takže já udělám všechno pro to, aby to dopadlo. A tak jsem taky učinil. Musím říct, že ty začátky byly úplně katastrofální. Nevydržel jsem ani 20 minut normálního tréninku. Musel jsem postupně a trvalo mi to nějakých třeba půl měsíce, než vůbec jsem zhubnul těch 18 kilo navíc. A vlastně pak to mělo tu návaznost, že jsem tu sezónu, kterou jsem začal, tak nějak jsme ji jako dohráli, že jsme se těsně v obod nedostali do playoff, což mě teda mrzelo na nájezdy dokonce na Slávii, ale cítil jsem pořád, že to mužstvo prostě patří do playoff a že je schopno to, tak jsem vlastně ještě tu další sezónu zase nastoupil. Měli jsme tady úžasný dva trenéry, Miloše Hořavu s panem Rulíkem a to jsou dva lidi, kteří prostě kdykoliv mi zavolají a budou něco kdy potřebovat, tak jim vždycky vyhovím, protože ty z nás zanechali takovou lidskou stopu, že je to až neuvěřitelný, oba dva úplně odlišné povahy a přesto dokázali najít společnou cestu, jak dát to mužstvo dohromady poskládat, ať už po fyzické stránce, taktický, psychologický, že vlastně se povedlo to, po čem jsem toužil a po čem toužilo celé naše město, vyhrát extraligový titul. A to je srovnatelné s tím Nagánem, akorát v tom měřítku, že Nagano je celorepubliková záležitost a Litvínov je prostě srdcová záležitost jednoho města, jednoho malinkého města, který má obrovskou tradici, kde vychovalo neskutečný počet kvalitních hráčů a trvalo to 60 let, než vůbec vyhráli svůj první extraligový titul. Takže pro nás tady všichni, kdo tady žijou a měli kdy co dočinění s Litvínovem, to opravdu bylo malý Nagano. A já jsem za to strašně rád a byla to ta odměna zase za to, že jde člověk tomu naproti a že jsem odešel z té sněmovny, že jsem se rozhodl, že zhubnu a že podstoupím veškerý to martyrium, protože jsem věřil, že ten titul můžem vyhrát a ono se to zase povedlo. A zase jsou to střípky, které se poskládaly dohromady, ať už to, že jsme měli výborného brankáře, že Martin Ručinský i ve svém věku 45 let byl nejlepší hráč našeho mužstva, i přesto, že najednou přišel Kuba Petružálek, bohužel ve smutné době, ale přišel, zase doplnil ten střípek a v kombinaci s těmi dvouma trenérama prostě se to povedlo a je to úžasný a já jsem za to šťastný, že jsem u toho mohl být jako hráč. Ty jsi pak v roce 2015 pod titulu končil definitivně kariéru a pak jsi se přesunul do manažerské pozice, kdy jsi byl prezidentem klubu. Ale Litvínov pak už na ten úspěch nenavázal. Kde jsi ty viděl v tom ten největší problém toho úpadku? Tak potom po té euforii, která proběhla, o které jsem tady teď mluvil, když jsme si to prožili všichni nádherně, tak samozřejmě přijde záležitost, kdy pro určitý lidi je to vrchol kariéry, což byl pro mě a pro Martina Ručinskýho, kdy jsme teda ukončili kariéru. Já samozřejmě jsem nebyl tak velkým článkem toho týmu jako Martin, a Martin byl obrovským článkem toho týmu, dá se říct, že byl největším, protože vlastně plnil toho roli toho lídra, i přesto, že nebyl kapitán, tak ale Martin, když v té kabině prostě něco řekl, tak to všichni plnohodnotně respektovali a každý den dojížděl z Prahy sem na trénink a když přišel na trénink, tak i v 45 letech tam dřel jako kůň a to byl příklad pro všechny ostatní, takže jeho odchodem samozřejmě odešel jeden z největších lídrů kabiny. Odešel nám brankář, což mužstva, který vyhrávají jakýkoliv titul, kdekoliv, vždycky se opírají o kvalitního brankáře. Pavel Francouz byl a je výjimečným brankářem. Takže to jsou dva aspekty. Odešel Kuba Petružálek, což je další klíčová postava. Takže ono, když vyjmeme z kteréhokoliv kvalitního mužstva, takhle tři důležitý hráče,
Tuším další sezónu odešel ještě Robin Hanzl, takže řekněme 4, tak je to znát. A musíte začít znova budovat do toho ty hráči, kteří zůstali, tak si myslím, že spousta z nich tím, že s tím neměli žádnou zkušenost něco takhle zásadního vyhrát, tak ještě v té další sezóně vlastně, řekněme, si mysleli, že to půjde samo, že když jsme takhle vyhráli, tak budeme vlastně na to navazovat a pokračovat, a ono najednou to nepřicházelo. Snažili jsme se doplňovat nějak ten kádr a pořád to nebylo ono. Pak jsme teda měli trošku takový záchvěv, že jsme se dostali do čtvrtfinále, ale okamžitě jsme vypadli ve čtvrtfinále s Hradcem. No a pak už přicházejí ty sezóny, kdy vlastně hrajeme o záchranu, tu poslední, dokonce až na poslední zápas, což byly obrovský nervy. A nám se nepodařilo za ty roky prostě vyměnit tu generaci tak, jak bychom si představovali. A to si myslím, že je to nejzásadnější a klíčový bod, kdy prostě vám chybí ten zásadní lídr v podobě toho Martina Ručinského, i přesto, že jsme měli kvalitního kapitána v podobě Trávnička a měli jsme Michala Trávnička, pardon. Tak hledáme osobnost, která bude nejlepší na ledě, mimo led, bude mít zkušenosti. To sice Michal splňoval tu svoji bojovností, byl kapitánem se vším coulem, ale potom se dostanete do situací, kdy to máte táhnout, tak jako to táhnul ten Martin Ručinský, a myslím si, že každý z nás, i já, máme určitý limity, taky ten Michal měl určitý limity, co se týká té hry. A tam už potřebujete zase to něco navíc. Nám se nepodařilo takového lídra sehnat. A to si myslím, že je hodně klíčový. A holci ho ani nevychováte, tak přijde těžký období. A nevím, jak dlouho to bude ještě trvat. Doufám, že ne dlouho, že prostě začneme přebudovávat v Litvínově to mužstvo na mladší mužstvo, který získá ty lídry v podobě mladších hráčů. A protože ty biologické hodiny tikají, i přesto, že tady dneska jsou pořád kvalitní hráči, jako je Franta Lukeš, Vanta Hýbl, Petri, tak prostě, co si budeme povídat, ten věk prostě nezastavíte. Kvalitu pořád přinášejí, ale ten hokej tím, jak se posouvá do té rychlosti a techniky, tak už je potřeba, aby to za to vzali jiný, mladší. A já věřím, že i přesto, že dneska už tady teda nepůsobím, nejsem, takže to i nový vedení najde tu cestu, akord v té době, která dneska je, že se nepadá, že budeme schopni to otočit, že dáme šanci těm mladším, novým, aby se vyhráli, aby se našli v té jiné roli, než měli do dneška třeba, že hráli třetí, čtvrtou lineu, tak to otočili a vlastně se dostali do té první, druhé, třetí formace a stali se novými lídry v Litvínově, protože jinak to nebude dobré a budou muset koukat všude možně jinde, a to si myslím, že není taková ta litvínovská cesta, na kterou jsme tady byli zvyklí, že jsme byli zvyklí brát ze své líhně, a já budu rád, když se k tomu zase vrátíme.